Čau, v dnešním videu jsem si pro vás připravil úplně suprový architekt faily, kámo, takovýhle fotky, takovýhle faily si ještě nikdy nikde neviděl, takže sleduj tohle video až do konce, ale předtím bych ti chtěl ještě poprosit, aby si šel dolů pod video, ano, slyšíš dolů pod video, slyšíš správně, dal tam odběr, vedle toho se ti objeví zvoneček, klikneš na něj, vedle toho je like, klikneš na to a do komentu ještě trošičku níž napíšeš, jaký architekt fail se ti tady z tohohle videa líbil. Budu za to strašně moc rád, podpoří mě to. Díky moc a my jdeme na videjko. Tak jako první architekt fail, tady máme tenhle ten kanál. Zase budete to mít někde tady. Bim, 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 bim. Ty vole, co to meleš? Tenhle ten kanál, kámo, stavěl nějaký frajer, který neměl absolutně žádný zdání o tom, jak se kanály mají stavět. Tenhle ten kanál má všechno dokonalý až na jednu věc, že kanál nekanáluje. Kanál, který by měl odpouštět vodu tu okolo, tak bohužel neodpouští, takže kanál nekanáluje, je to špatně postavený, měl by tam být nějaký sklon na to, aby prostě ta voda tekla do toho, že jo? A tady na té fotce to vypadá, že ten kanál je prostě postavený na menším kopečku, takže nemá prostě šanci, aby kanáloval. Tady na téhle fotce zase vidíš prostě schody. Kámo, ale nejsou to obyčejné schody, to jsou normálně schody podle výkresu, jak si to zákazník přál, takhle prostě ti dal výkres, takhle si měl ty schody udělat. On je udělal perfektní. Sice nevím, jak po těch schodech lidi budou chodit, ale jsou podle výkresu, kámo, chtěl jsi to tak, máš to takhle, prostě měl jsi to nakreslit líp, jako co, prostě, no. Ještě jediný, co jim tam chybí, je to zábradlí. No, tak bohužel, jako to se tam dodělá, ale jako je to podle výkresu, jak to chtěl, ne, zákazník. Přece takhle to je malovaný na tom výkresu, tak máš smůlu. Čau. Tady, na téhle fotce, co vidíte právě tady, vlevo, tady, jako nahoře, tak je to hydrant, brácho. Hydrant, který očividně podle těch klikyháků, tak si myslím, že to je v Japonsku nebo v Číně někde prostě. A je tam perfektně udělaný, že když potřebuješ něco rychle uhasit, normálně ti to bude trvat třeba tak, já nevím, den, než to z toho vyndáš. No, do té doby to snad všechno schoří a ty pak přijdeš a tak jsem tady, chlapi, jdu hasit. Jakýho debila mohlo to napadnout tam takhle udělat zábradlí? Nechápu ani, proč ho tam dělali, jaký to měl důvod. Když se podíváte, tak tady, kde začíná ten hydrant, jakoby, tak je tam jeden schod. No, jinak tam není nic od začátku toho zábradlí. Takže jakoby mohli to normálně udělat před tím hydrantem, jo, že by to prostě nebylo přes něj, aby se krásně dalo otevírat. No, někdo tady očividně měl 10 IQ a těšil se domů za svojí ženuškou. Je to možný. Tady do toho bankomatu, který právě teďka tady vidíte, jo, tak bych si normálně chodil vybírat každý den, protože to je unikátní speciální bankomat, u kterého si musíš kleknout, aby ti dal peníze. Práško, nevím, od jaký banky to je. Tady to ani není jakoby nějaký letáček nebo jako nějaký plagát té banky. A nevím, ale tyve, jít si do tohle bankomatu prostě vybírat, normálně by mě odjebal šerdel, nebo jak se to říká. Mě by mě odjebalo, protože po každý si kleknout, co si bude, už nejsem nejmladší, mi 22,
jsem už patřím prostě do starého železa, jo? A klekat si každý den nebo jednou, dvakrát týdně do tady k tomu bankomatu. No potěš pámbu, tyve, normálně za chvilku bych, normálně nevím, za chvilku bych se plazil po té zemi, protože by mě normálně tak bolely kolena. Stačí už teďka, že se jenom kleknu na 10 sekund a chci se zvednout a normálně mi praská kosti jak nějakému devadesátníkovi, jo? Nechápu. Tak tady jsou perfektní eskalátory. Eskalátor, který nejezdí. Ale je to hezký, protože to někde v centru. Asi si to centrum řeklo, hele, pojďme tam udělat normální schody. V designu eskalátorů, ať zákazníky, jo, eskalátor, šup, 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 běžím k němu. A on tam normální schody. A ušetříme elektřinu, viď, nemusí to tam jezdit. Pohodička, bude méně úrazů, víš co. No, takže pojďme to tam udělat. Tak to tam udělali. A teď tam jsou normální schody. Tady na té fotce, co právě teďka vidíte, tak je hotelový pokoj. Nevím kde, myslím, že v Americe nebo někde, kde tam dali prostě závěsy, protože tam byla holá zeď a řekli si co tam dáme? Mohli bychom tam dát obraz, ale to by bylo moc jednoduchý. Ha, mrdnem tam závěsy, ale zapomenem tam dát okno. To je super. Takže tam vznikly teďka závěsy a okno nikde. Takže se můžeš, když se podíváš, můžeš se dívat do zdi. Chudáci tady na vozíku lidi. Prostě tady máš dveře na malovaný, asi je to nějaký východ nebo něco, prostě asi pro vozíčkáře. Ale proč tam jsou ty dva schody? Kámo, vozík neumí chodit po schodech. Takže proč je tam udělali? To tam měli rovnou udělat nějakou plošinku, na kterou najedeš, zmáčneš tlačítko, ona tě vyveze nahoru a zase jedeš dál. A nebo prostě by stačilo jenom nějaký sklon tam, aby jako by se nějak to zábradlí, viď, aby se nějak, nevím, co mají takhle jako vozíčkáři to, ale aby prostě se nějak vytlačili nahoru. A ne, že tam dají dva schody. A vole, čekají, že tam normálně ty vozíčkáři budou jako, já nevím co, skákat přes to salta, ne? Jo, tady máme nějakou school, nějakou školu a je to nějaká škola pro kluky. Tady píšou boys a ta 69 tam jako dokonalý. Dokonalý na týhle obrázku není co říct, že to tam někdo udělal špatně. To je ukázková fotka. Tady máme hociny. Máme tady hodiny, který někdo byl línej posunout doprava. Nějaký zákazník říkal, ne, já tam ty hodiny chci. A ten, kdo tam dělal to topení, topenář, tak dobrá, když tam chcete, tak já ty hodiny objedu. No, vzniklo z toho tohle. Z druhé strany má klimatizaci, proč ne? Ale je vidět, že pro tu trubku na topení je to tam jak ulitý. Prostě to tam sedlo jak šerdel na hrnec. Myslím, že takhle nějak se to říká. Když tak mě dole v komentáři opravte, prosím. Díky moc, ať neříkám celý život nějakou kokotinu. Dík. A jako poslední obrázek, který tedy můžete vidět, jsou zásuvky. Asi to tam dřív bylo dělaný bez tý zdi skleněný, nebo jakoby tý přepážky skleněný. No a teď tam prostě prskli přepážku skleněnou a nabíjejí si telefon, kde chceš, je mi to úplně prdele. To je takový to, když máš 5% v mobilu a potřebuješ si nutně nabít mobil a nikde jinde není zásuvka, vidíš zásuvky tady, jedině prostě kde jsou, kde si můžeš nabít telefon, ale život ti řekne fuck you. Takže asi tak, no. To je prostě, no, sami posuďte. Tak jo,
tohle je konec videa. Díky moc, že jsi to dokoukal až sem. Doufám, že se ti videjko líbilo, že se videjka zlepšujou. Snažím se, aby se zlepšovaly. V budoucnosti budu pořizovat i prostě různý stabilizátor na telefon a kamerku, takže bude to úplně mega nabitý. Plánu tohle to ještě do konce roka, ale uvidíme, jestli to do konce roka dám. Jestli prostě to si to pořídím, anebo si to pořídím až začátkem příštího roka, uvidíme, jak to vyjde. Tak jo, díky moc a všechny důležité odkazy, abych ještě zmínil, tak jsou dole pod videem. Je tam můj Instagram, sice jste ho už v průběhu videa asi viděli, ale díky moc a u dalšího videa. Ahoj.